Měl jsem s tím něco udělat už dávno. Asi bys měl být o něco víc asertivní. Asertivní. Ano. Chápu, že je to dobrý předpoklad. Já už se chci vysrat. Ahoj, Brando. Ahoj. Co je s tvou neposkvrněnou mluvou? Rozhodla jsem se, že na to seru. Už žádný hovínko, už žádný tlaky, prostě mě tlačí hovno. Jinak se to prostě popsat nedá. Už mě tlačí od příletu sem, už se mi chtělo srát, ale chtěla jsem s ním počkat až domů. Už to nevydržím. Prostě mě přepadlo brutální srand. Jasně, jenže ještě jsem nikdy nesrala v lese. Máš možnost. Myslíš, že mě přitom nic nekousne do frndy? Nic tě do frndy nekousne. Třeba to vydržím. Posadím se s vámi. Ne, nesmíš se na to tak upínat. Musí se těch pout Jo, bavit. máš pravdu. Musím to hovno vypustit do světa. Dobrý nápad. Dodrž 50 metrů. Je moc A milá. asi bych už měla jít spát. Asi jo. Jo. Nejvyšší čas. Jo, zítra je velký den. Je to odpad! Ježiši, běž dál! Musí mámě! Jsou fajn. Skvělý páreček. Každopádně Jasně, dobrou. dobrou. To nebylo ze sraní. Brendo! Jdeme.